Ahoj, zdravím a vítám vás u svého 8. let's play ze hry Minecraft z mapy Vinyl Fantasy 2. V minulém díle jsem vám říkala, že dneska se budou hantit čestky, takže už zbývají jenom dvě, jenže jste mi napsali, že vlastně, jak jsem použila ten potion, takže jsem měla nejspíš lák, protože mi zmizly ty chleba. Takže dneska na první čestku se vydáme zase tam, kde jsme už byli minule. Ty tady na mě číhají kasky. Jdi pryč, jdi pryč! Hej, jo, jste na mě vystřelili všichni zároveň, co? Jenže na mě nemáte, protože jsem tu schovaná a vy tohle rozbít nemůžete. Zase jo? Ale oni se střílejí navzájem, jen se tam postřílejte, ještě, ještě. Ježišmarja, vedle. Ježíš, zase se zabili, ne? No, pozabijte se úplně. Však jo, do toho, ještě. Ježišmarja, se má spadla dolů. Co? Už jste mrtví všichni? Ještě ty? Já tam nevyskočím, takže jdu pryč. A je. A je. Já se chci vyspat. To nedám. Hele. Au, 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 au. To nemyslíš vážně, ty zrudo. Já schořím. Co teď? Co mám dělat? Co mám dělat? Dobrý. A máš to. Vy jste ale mrchy jedný, lítající, duchovní, škredý, s červenýma očima, červenou pusou. Tak. Vybila jsem si to na nich. Teďka chviličku počkám, než budu mít pár srdíček a já chci počkat, až bude den. Já chci den, já chci den, já chci den, já nechci, abych tam byl tolik, já chci, aby všichni spořili. Tak toho. Co pak jsem ti to dovolila? Tak víte co, já to chvíli nechám zaplý, počkám, až bude den a pak to znova startnu, jo? Takže hnedka jsem tady, zatím ahoj. Ahoj, tak jsem zase tu, je sice ještě noc, jak vidíte, ale hele, nekoukej na mě. Nekoukej na mě. Všimla jsem si, že tam nikdo není, vidíte? Prostě ty kostlivci úplně naprosto zmizly a tak jsem se rozhodla. Jo, gazte, koukej, jinam nemluvíš nahoru nebo dole, já nechci, abys na mě čuměl, až tam půjdu. No a vidíš, jak to jde. Takže jsem se rozhodla, že tam půjdu. Už teď. Ty tady fakt někdo není, doufám, že to zase není nějaký lach nebo tak něco. Ty opovaž se mě schodit dolů. Opovaž se. Ne, máš smůlu. Jsem rychlejší. Ty jo, nestřílej po mně, to není. Co? Když tam se šubízel, jak po mně chceš vůbec střílet? Tak. Hele, měli jste pravdu, fakt to tu je. Už na to nebudu tentokrát klikat. Takže mám znova dva chlebíky a potion. Nevím na co, na healování. Tak, teďka půjdeme do další... Ježi. Hele, nech toho sakra gas, to vůbec nejseš vtipnej s tímhle tím. Teďka musíme najít další dvě, už jen dvě zbylí. Předpokládám, že jedna bude tamhle až, možná, nevím, netuším. A jednu jsme viděli tam někde na druhé straně, takže jdeme vzhůru za gastem. A není tam jedna, ale tam už jsem na nějaký byla, že? Jo, tam jak půjdu. Takže vzhůru za gastem a já se bojím. A půjdeme na další ty čestky. Ježíš Maria, nestřílej, když jsi s tím trapný. Tamhle je jedna, tady vidím, takže přesně tam půjdem. Já se tam prokopu ze strany, to bude jednodušší. Ježíš Maria, ty jsi tak trapný. Hej, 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 hej! Uklidněte se, sakra. Ne, já půjdu z téhle strany, jsem chtěla z druhé, jenže tam není, tam nemám takovou skulínku hezkou. Tak, takhle tudy to vemu a až dozadu, až tam, ještě tam, ještě tam. A půjdeme pro čestku a doufám, že dneska už zabereme všechny a doufám, že dneska ani jednou nemůžu, což je celkem to nepravděpodobný. Já umírám pořád a jsem strašný nut na tady to. Hej, zaleř! Zaleř! Já na tebe vemu meč! Tak ty nechceš, jo? Tak si trhni. Nebudu tě řešit, i když jsi tady takhle... A, dobře, já tě vyřeším. Vyřeším tě! A...
fajn tohleto rozkopu z dálky. Sakra. Tak a teďka rychle a poběžím. Ty, ono to nikam nevede. To vede nade mě. Hmm. To nějak vyřeším, až budu tam. Haha, smůla, smůla, neumíte mě trefit, co? Tak, tady asi sejdu, jo. Tady sejdu tamhle dolů. Doufám, že se přitom nezabiju. Doufám, že mě přitom nikdo nesestřelí. A pak půjdem na čestku a jsem zvědavá, co v ní bude. Doufám, že v ní zase nebudou taky kraviny, jako by v týhle poslední. Tak, dobrý. Jo, dobrý. Jupí. Tak. A hlavně nespadni dolů. Já se tam prokopu, mě vůbec nevadí, takže tam jste. Ale nestřílejte po mně, mně se to nelíbí, když po mně střílíte. Je vám to jasný, proč po mně pořád... Ježíš, vy jste tak otravný, to je hrozný. Tak, vyskáču a uteču vám. Tak a už tak teďka na mě nemůžete. A nemůžete se na mě ani podívat a neuvidím ty vaše krvavý červený oči, který prostě... Kej krev můj. Je tady to je víc. A šípy, jupí. Teď vás všechny sestřelím. Nedělám si prdel, já vám radši uteču. Tak jo. Ježišmarja, já se tam netěším. Já se tam netěším. Další čestku nevidím, takže já se ještě podívám radši tady všude dolů. No, nic. Nic. Tamhle je jedna, ale to je ta, co jsem určitě vzala. A nebo to je pavouk? Ty jo, co to je, já chci daleko hled. Ne, nepůjdu tam. Myslím si, že jedna bude určitě tam nahoře, na tý, anebo tady na tý. Takže to vyzkouším, když jsem přišla. Když jsem přišla. Tudy? Jo, tudy. Takže... přemýšlím, jestli si mám cestu udělat tudy rovnou tam. A nebo jít tamhle, takhle a takhle. Tím bych ušetřila materiál, ale... Ne, tady to bude jednodušší. Tak, ježiš, teď mě zase čeká dlouhý stavění. Já nemám ráda stavění. Teda jo, kdybych stavila barák, tak to by mě bavilo, ale takovýhle škaredý mosty, se který mě hnedka každý může sestřelit, to ne. Už tam budu, ještě kousek, ještě pár bloků, rychle, chvátni si, než něco se střelí, rychle, říkám rychle, rychlejc, ještě rychlejc, no, ještě, už tam seš skoro. Tak, je, vedle. Tak, a teďka si tam vyškrábu s krumpáčem. Krumpáčů mám ještě dost, teďka jsem teď vzala další v té truhle, takže vzhůru nahoru. Počkat, já to nemusím rozebírat, že? Já to rozebírám proto, abych měla materiál, ale já vím, že bych to nemusela rozebírat, takže bych... Víte co? Já to nebudu rozebírat, já prostě... Ježíš, zase vedle. Já tady prostě takhle vyskáču. To je rychlejší a ušetřím krumpáče. Tak, ještě kousek! Ještě pár bloků! No už tam budeš, Arlen, už tam budeš! Už tu seš. Tak. Je, tak tuhle jsem vzala, takže poslední bude tamhle nahoře. Jo, ono to má červený oči. Tamhle to musím zabít, to se mi nelíbí. Umřeš! Tam nedostřelím. Vás tu zase je. No! A nic si netrefil, co? Čestku, kterou si stejně nemůžu zabít. Já nevím, jak vysoko mám střílet. Já to netrefuju, já zase si vyčerpám všechny šípy zbytečně. Trefa. Ještě jednou. Ha, přímo do pusy. A to máš za to, jaký máš červenou. Přesně za to. Tak. Ježišmarja. Jdi pryč. Ne. Ježišmarja, to si děláte srandu, že ho netrefím. Dobrý. Ještě díky bohu, že jsem ho zabila, tě. Bych se celkem styděla jinak. Tam nelez tam, já tam taky na tebe nemůžu. Vylez, kuk, tu máš. Trefa, on umřel hnedka na jednu ránu, jupi. A teď tam, hele, ježišmarja,
Proč se tu spavnujete? Já vás tady nechci, jak mám asi pak plýst nahoře. Ježíš, kam jsem to střelila? Proč ne další? Já takhle, když já takhle vylezu nahoru, tak oni mě hnedka se střelej. Ještě kousek. No já to musím rychle projít, to já dokážu. Určitě musím to dokázat. Tak. Tak. A rychle. Ují. Jo, ještě jsem to přeskočila, abych se zabila, kdybych tam spadla. Ale tady asi žádná nebude, to je asi ta města, ta čtvrtá. Přemýšlím, jestli... Oh, hej. Klídek! Já to obejdu takhle, to bude jednodušší. Nestřílej po mně, ty zrůdo! Já po tobě můžu střílet taky, mám luka šípy, takže si to koukej uvědomit, to už po mně nestřílej. Tak. Mimochodem radili jste mi, abych šla do té obří věci, asi pevností, abych tam šla s hodně torčkama a s hodně šípama. Jenže mě se nechce vracet. Doufám, že si uvědomujete, že kdybych měla jít pro šípy, tak bych musela jít úplně do toho začátečního domečku. A tam já prostě nechci, to je strašně daleko. Hele jo, říkám, že mám luka šípy a ty po mně střílíš pořád. Taky po tobě střelím. Tak. A buď mrtvej. A zůstaň tak, už se nespavnujte. Je vám to jasný? Není vám to jasný, já to vím, že vám to není jasný. Hej! No vidíš, na jednu ránu, jak to jde. Takhle by to mohlo jít častic. Ježišmarja. Já jsem trdlo! Já bych je zabila tím, já ho zabila, když byl zrovna, když měl otevřenou tu pusu, jo, škaredo. Nechte toho, to není v au. Nade mnou už je ta pevnost? Asi jo. Ty jo, tak jeho stonu si můžu nazbírat. Skycaster. Ne, mapu ne, já jsem chtěla ještě čestku. Je tam čestka, já jsem věděla, že tam bude. Tedy já jsem to věděla zpočátka, pak jsem si myslela, že ne, protože tam není... Obsidian, jupi, já jsem si vzpomněla. Já už vím, jak se tomu říká, já jsem si vzpomněla, jupi. Hele, nech toho. Zabiju tě. Teď tě zabiju, umřeš. Jo. Já viděla, že to dokážu. Dobrý, žiju. Ne, tady se budu muset to vykutat. To nejde jinak, já bych někam spadla, oni tam lítají pořád ty gasti a... Tak, hurá pro čestku. Tyjo, tady se nějak setmělo. Tady budu... hodně na ráně. Děkuju. To jste hodný. To jsem ráda, že jste mi to dali. A teď jdu zase dolů, jo? Jenže kudy? Já se zabiju. Tady. Au. Tak. Ha? On to nikam nevede. Jo, ono to nikam vede. Já se bojím, všechno je past. Vždycky všechno byla past. To jsou silverfishové. Ne, že to jsou oni, já to vím, protože... Ne! Já tu nemůžu nic rozkopat. Já si tohle pamatuju z jedničky, já si tam pamatuju, jak tam byl nějaký ten ostrov a on byl celý úplně z toho z kamene, jakože to byly nějaký skaly a úplně všechno tam byly silverfishové. A já jsem jednu skalu rozbila samozřejmě, to bych nebyla já, kdybych to neudělala. A on pak vylezla, jedna vylezla a najednou se tam začalo úplně strašně rychle množit a
pak se mi to začalo tak strašně sekat, že se mi obraz obnovoval asi jednou po minutě. A pak jsem musela celou mapu smazat. Protože to nešlo. Ne, už je zase noc. Já nechci noc. Já nechci Silverfishe. Nechci je, já je nesnáším. Nesnáším vás, vás všechny rozbiju. Ne, nerozbiju, dělám si prdel. Pavouci, slyším pavouka. A co když se kouknu dovnitř? Kuk, bedrock. Kuk, další bedrock. Tak nic, tak já si jdu podívat nahoru. Ta jste mě radili, že nějaká ta socha, že mám z toho tři diamanty. Já jsem tam teda vydělala, vole, uvidíme. Ne, vyskoč. Ahoj. Já se tě bojím, víš o to? Ale já jdu za tebou. Silverfishové, že by zase? Ne, hurá, kamen. Jupi. Já to budu zkoušet mečem nejdřív, já se bojím. Já teď kamen stejně nepotřebuju. Já si jdu podívat na ní nahoru. Ahoj, můžu na návštěvu? Já chci na návštěvu. Počkat, máš to tu celkem vysoký, tak ji drž. Je drž, už tam budu. Promiň, že tě rozbijem, ale to jinak nejde, víš? A neboj se, já to pak zase někdy opravím, třeba... Až umřu třeba po smrti, to opravím, ne? A nesmíš mě zabít ty, to jakože to ne. To s tím ani nepočítej. Jseš velký celkem. Tyjo, koukejte toho bedroku. Tak co, kde máš ty oči? Já se ti chci podívat do očí. Kde máš očka? No tak, halo. Ty máš místo očí diamanty, to bych taky chtěla. Ti závidím. Dobře, teď bych měla asi zmínit tu druhou věc, co jste mi o tomhle říkali. A to je, že to je past. Nevím, co se stane, když to vykopu, já strašně chci ty diamanty. Ne, já ty diamanty potřebuji, abych mohla vykutat ten obsidian, abych si mohla udělat ender chest, jenže... já nechci umřít. Co vlastně jsi zač, co? Jsi nějaký vrk s rohama? To asi nevíš. Tak jsi čert, ahoj čerte. Máš hezky oči. Au! Hele jo, moc si na mě nedovoluj. Au! Tak jak to uděláme? Já si kouknu, jestli tu ještě něco není kolem. Asi ne, tyjo. Jen samý zombíci. Ale to je tím, že je tma. Protože tady by jinak spořili. Endman. Tyjo, těch pavouků. Čau pavouci. Je, já vidím dolů. Už někde je čestka, super. Tam je zlato, vidíte to? Jinak omlouvám se, že to není načtený za to, já nebudu, že se to nechce načíst, ale... X-ray to není, abyste věděli. Já X-ray nikdy nepoužívala. Ty a toho zlata, a tam je další čestka v rohu a jedna je tady. Já tam chci. Porněte mě tam někdo. Přemýšlím, co udělat. Já bych to asi udělala tak, že... Já nemám vůbec jídlo. Teda jakože to nažeranost. Já nevím, jak se tomu říká, tak to říká nažeranost. Doufám, že vám to nevadí. Já bych to udělala přesně takhle. Tak bych se vrátila... Číhaš na mě za rohem, co? Taky umím střelat. Koukej. A ještě jednu ti dám. A ještě třetí ti dám. A žiješ pořád, viď? Tak. A máš to. A už nežiješ. Udělala bych to tak, že bych se vrátila do svého domečku. Tam si dala všechny věci. Pak bych se vrátila sem. Zkusila bych vzít ty emeraldy. Předpokládám, že bych stejně umřela, takže by mi to bylo k ničemu. A pak bych se zase vrátila do domečku, vzala si šípy, torčky a všechno tohle potřebné a šla zase sem. Takže... udělám to přesně takhle. Chtěla bych ještě nějaký to... Já tu nebudu kopat, tady jsou ty pasti.
takže ještě se pokusím dostat zpátky domů. Ježišmarja, koukejte, co tam na mě všechno číhá. Možná, že nejdřív počkám, až zase bude sluníčko. Ježíš, já se chci někam zakopat. Měsíci. Rychlejc. Přemýšlím, jestli mám teďko počkat, až bude sluníčko. Jo, počkám. No a abyste nemuseli koukat na to, jak pořád lezu tam a pořád lezu zpátky, tak jsem se rozhodla, že vám natočím jenom cestu tam, udělám si tam nějakou dobrou cestu, jakože... abych věděla kudy jít, abych měla rychlou cestu sem tam přes ty blbosti. A pak to vždycky jenom vypnu, rychle sem dojdu a zase to zapnu. Tak, to je asi nejlepší, co bych pro vás mohla udělat, abyste neviděli ty nudné části. Takže já to teďka stopuju, počkám si, až bude sluníčko. A vydáme se dělat cestu až do domečku. Tak jo, zatím ahoj. Jsem zpátky, sluníčko už vychází, jak vidíte, byla to strašná doba, vůbec mě to tu nebavilo, ale konečně to je sluníčko. Takže počkáme, až se všichni spalej, budu sledovat, jak se budou pálit. Ha, to máte za to, že jste mě tu obklíčili. Tam je vidíte ještě měsíc a tady sluníčko. A tady měsíc a tady sluníčko. Ne, šup sluníčko spalej, mě už to nebaví čekat. No, bude to? Však už není světla dost, nebo co? Hulky ještě žije. Já když půjdu blíž, tak mě zabije, spal ho už. Tak já jdu druhou stranu. Počkat. Neuhořeli už ty zombíci? No, ještě tam jsou. Ježiš, to sluníčko tak zdržuje. Růza. Tudy. No, tudy. Někoho slyším. Už se pálí, už se... Au! Hej, ty mě chceš zabít. Au, to víš, že chce. Nech mě, ty mrcho. Spal se, schoř. Nech tvý kosti lehnou popelem. Tak. A máš to. A vezmu si tu šíp, děkuji. Já mám jedno srdíčko. Já mám půl srdíčka. Já nemám... Jo, já tu mám chlebík ještě. Chlebíček. Rychle, než někdo zase trefí. Šup, papej. Tak, dobrý. No, ale nabíjí si ty srdíčka taky, ne? Ježíš, to chceš držovat uši, ty. Dračku. Mám dračka? Jo, mám dračka. Tentokrát už má svýho dračka. Takže teď mě nic nemůže porazit. Když má svýho dračka. Jura tam je. Creeper. Je, ono to mají ocas. Ahoj, creepře. A půjdu dál kousek, ale já tě nechci rušit. To víš, já jsem hodná. Ten taky spadnu. Je, žebřík. To já jsem se tam škrábala po svých kamenech a přitom tu mám žebříček. Tak. Hop, nepadej, prosím tě, nepadej. Ty jsi mě neslyšel. Os čeho máš křídla, ty. Nebudu to komentovat. Kudy jsem sem přišla? Kde jo. Kde je vchod? Východ. Kde je východ? Někde tady, že? Tak jsem našla vchod. Krik. Hezký obrázky. Ne, jdu pryč, já se bojím. Já se strašně moc bojím. Píkle, ježiš, já se tak strašně děsím, proč? Nebylo to něco? Nebylo. Tak jo, takže teď se za to omlouvám, bude to opět trochu nudnější, ale podle mě je potřeba, abyste... Už tam zase na mě číhá, abyste viděli, jak si postavím tu cestu a pak vás můžu zakřižovat. Nebudu s tím chodením tady takhle pořád. Ježíš, kolik vás tam je, vy se tam množíte pořád. Ne. A ty dole mě ne, říkám... Tak vy mě nebudete poslouchat. Tak to se ještě uvidí, kdo tu bude mít slovo, poslední slovo. A ty utíkej. Nebo se taky naštvojí na tebe. Tohle se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Nestřílej po mně. Tak fajn, tedy dolů se dostanu. Takhle to bude asi nejlepší. Pak tam zase vyskáču.
Tak počkat, ne, to si nechci plejtovat. Ještě tohle. Taky si rozbij, rozbij se, rozbij se. Tak se nerozbijej. A teďka, nestřílej po mně už. Teďka kudy? Kudy? kudy jsem sem přišla? Kudy? Tudy? Ne. Fajn. Tady dolů. Mrcho. Umřeš. A umřeš, říkám. Tady se svezu dolů, ale rychle. Je, to ti to musí dojít teďka. Ještě mám jeden. Máte smůlu. Ještě mám dva. Tak. Madam, chodem. Au! Hej! Tak. Teď mi vypadlo slovo, co jsem chtěla říct. Já, to je kvůli tobě, Gaste, máš štěstí, že jsi umřel, protože bych tě zabil ještě jednou. Jsem zapomněla, co jsem chtěla říct. Tyjo, co jsem to chtěla říct? Nevím už, to je kvůli němu. Takže už tam budu, teď si pozbírám všechno. Ne, už to zase pletu. Teďka všechno dám do truhly a pak půjdu pro diamanty. Teďka vám to samozřejmě stopnu. Už vím, co jsem chtěla říct. Chtěla jsem říct, že aspoň víme, co budeme dělat v příštím díle. A v příštím díle budeme v té pevnosti totiž. Tak, přesně to jsem chtěla říct. Takže... všechno. Ne, bloky si tu nechám. Ať si taky nechám, ten stejně dochází. Sakra. Luk tu nechám, říkám. A to si taky musím říct. A to je všechno. Tohle to zbytek jde pryč. No tak, truhlo, děláš si ze mě srandu. Nevidíš, že já tu prostě nemám jinou truhlu. Jsi zlá truhla. Takže víte co? Já si dojdu rychle pro dřevo, udělám si další truhlu a hnedka jsem tu. A nebo víte co, ještě jiný plán. Já si dojdu pro dřevo, udělám si druhou truhlu, nevím kam ji dám, nejspíš na ní, jestli to jde. Možná to nejde, tak jdem sem. Pak si udělám loďku, dopluju tam do toho druhého domičku, tam si vezmu všechny potřebné věci, jakože luky, šípy a tak, dovezu si to sem, dám si to do čestky, teda do té druhé, co tu bude, do té prázdný. A pak půjdu tam zase k té soše a zkusíme zjít diamanty. Tak jo. Takže vlastně mě uvidíte až u té sochy nejspíš. Sakra. No a teď na vašem místě bych se těšil už, abych to vyplavila u té sochy, jenže prostě já teďka ještě musím sbírat to dřevo všude, jestli tak jo. No nic, uvidíme se u sochy, tak zatím ahoj. Ahoj, tak jsem konečně tady, bylo to hrozný. A jednou jsem umřela, když jsem šla sem, bohužel jsem udělala celkem základní chybu a to je to, že jsem si nevzala jídlo, takže asi umřu. No nic, aspoň to musíme zkusit, takže už se tam drapu nahoru, už tam za chviličku budu. Za chviličku, ještě kousek. Dobrý, už tu jsem. Takže držte mi palce, jak ty diamanty dostanu. Jestli je nedostanu, tak přijdu o tenhle prostě baječný krumpáč. Takže... diamantíky, pojďte, očička moje. Očička, kde jste tady? Předpokládám, že tam budou o TNTčka zatím. Co kdybych uhasila tu lávu? Já to zkusím uhasit. Teďka to zkusím já to nechci kopat. Já se podívám za to, jo? Jestli s tím něco spustím a nedostanu ani ty... Ne! Tak fajn. Tak jsem prostě přišla, jo, ten krumpáč.
Tak jo, takže jsem to neměla dělat. A teď můžeme veselé se prospat. Takže koukejte, nakonec jsem tu dělala 3 čestky, protože se mi to do nich nemohlo vejít. Takže diamanty nemáme, ender čestka nebude, máme smůlu. A sebrala jsem spoustu důležitých věcí. Vzala jsem spoustu šípů, vzala jsem torčky, vzala jsem tohle, to, já nevím, jak tomu říkáte. Aha, já mám i uhlí. Ne, ne. Enderman. Ježišmarja, já jsem se vlekla. To je tak nepříjemný. Že nejde po mně. Co děláš? Co to je za zvuky? Endermana. To si děláš srandu, ty tady na mě prostě děláš puf puf. No nic, takže mám šípy, mám tu torčky, tohle, aspoň jeden stack z té rychle, takže si nechám radši jenom ten jeden stack. Udělám si ještě pár dalších torček. Počka, to nemusím dělat ani tady, že? Ale to už je jedno, takže mám jich 52. Mám si nechat těch 52, ještě tu mám další tyčky, takže si jich udělám ještě víc. Tak a říkali jste, že si mám vzít spoustu mečů. Sakra. Já tu zase nemám žádný. Mám cobblestone, tady je. Ježíš, já na to zase potřebuju ty tyčky, ale dobrý, mám tu dřevo, takže... takhle. Tak. A teďka si udělám spoustu... Spoustu mečů. Mečů, mečů, mečů. Tak. To bude stačit, ne? Musí to stačit. Udělám si i krumpáče, ty tady mám, takže dva budou stačit snad, stejně tam jsou jen samý ty silverfishové, takže nevadí, toto si taky vemu. Já nemám kalhoty. To jsem vám říkala, že jsem přišla o ty počúraný kalhoty, jak jsem tam umřela, když se nenatáčela. Aspoň nebudu vypadat počúraně. No, bez kalhot, já jsem si nevzala kůži, to jsem si taky mohla vzít. A já jsem nad ním přemýšlela. Jo, a vzala jsem si postel, kdyby tam byl klid, že bych si tam někde mohla udělat to. To nic, takže nemáme kalhoty. Budem chodit nahý. ještě si uklidím to uhlí. Snad to mám všechno. Ještě, jo, jídlo. Jídlo, tady chlebičky. Tedy ty chlebičky tu nechám, vzala jsem i kuřatka. A to je asi všechno. Já, nechte mě chvíli přemýšlet, já potřebuju, co budu... Ježíš, co jsem to zase řekla. Já přemýšlím, co budu ještě potřebovat, ale to asi bude všechno. Víc šípů radši brát nebudu. To neměla jsem teď někde šípy? Neměla. Stejně mi jich moc tady nezbyde. No a můžu vyrazit. Tak jo, takže jdeme na to. Samozřejmě vám to stopnu, protože vás určitě nezajímá to, jak se tam zase teďka budu drapat. Počkat, já už vím, co ještě potřebuju. Potřebuju nějaký bloky nastavení. A tohle tu chci taky nechat. Tak, tak. Ty jo, já už jich moc nemám, já jsem teď všechno postrácela, sakra. No nic, takže můžeme jít. Tak jo, tak se zase mějte, ukážu se, až budu tam. Zatím ahoj. Už jsem zase tu, v podstatě cesta byla rychlá. Gasky si dali pauzu nebo co, nebo nějakou stávku, ale prostě na celé cestě jsem nepotkala snad žádnýho. Začaly se objevovat, takže když jsem přišla do tady té věže. Takže mají smůlu a já můžu dovnitř. Pojím. Ahoj. Čau. Jseš tu sám? Jo? A půjdeš na mě? Jo, půjdeš? Tak pojď. Pojď. Puťa. Tu máš. Puťa. Tu máš, říkám. Tu máš. Ježíš, ty umíráš zase pomalu. Kuk. Ježíš, Maria vás tam je. Tak počkat, tele. Jo, ty to klidně odbouchni to. Odbouchni to. Tak, ne mě, ty trlo.
Tohle, ne, tohle, ne, tohle si musím vzít sem a budu tu asi osvětlovat. Ne, schody mi nebor! Schody mi nebor! A ty tam zůstaň dole s ním. Bouchněte spolu. Sakra. Bouchni u něj, ne, zabij ho. Ty seš ale zlej. Nemám tě ráda, ty. A to mám většinou creepery ráda. Pokud mě neodbouchávají. Au! Chceš mě zabít? To je ale magor. Tak fajn. To pítle, já jsem se tak lekla, jsem zapla inventář. Uděláme to asi takhle, já ho teďka zabiju. Zabiju tě, slyšíš? Já ho zabiju a pak to už stopnu, stejně už máme dost hodin a budu doufat, že mě poradíte. Ježíš, kolik vás tu je? Fajn. Tohle ne, to jako ne. Tak. A máte smůlu. A jen si tam děj. Taky to vím. Zombiku. Tak fajn. Dneska můžem oslovovat, že při natáčení jsem ani jednou nezemřela. Nezemřela. Že jsem jenom jednou zemřela při natáčení. Což bylo vlastně očekávaný, protože jsem věděla, že tam je past. A byla bych strašně moc ráda, kdybyste mě poradili, co mám dělat. Jak to mám dělat, jak tam mám lézt. Nepředpokládám, že sama dám tolik zombíků a kostivců a všeho. Určitě vím, že mám osvětlovat, to je mi jasný. Ale nevím, jak to všechno dát. No nic, takže u dalšího dílu mějte se. Ahoj.